Ještě za dob vlády George W. Bushe vyšel v týdenníku Economist na přední straně Titulek. Další zastávka, Irán. Narážel tak na možnost, že by američané na tuto regionální velmoc vojensky zaútočili. Podle retoriky posledních týdnů by to mohlo vypadat, že ten moment s časovou prodlevou nastal právě teď. Spojené státy odstoupily od jaderné dohody s Iránem a uvalili na režim v Teheránu nové sankce. Irán zvýšil produkci nízkoobohaceného uranu. Washington přesunul do oblasti Perského zálivu flotilu v čele s letadlovou lodí Abraham Lincoln a bombardéry B-52. V pátek oznámil prezident Trump posílení amerických jednotek v oblasti o 15 vojáků. Irán reagoval prohlášením, že americké lodě pošle ke dnu a použije k tomu i tajné zbraně. Pro a proti Tomáše Pavlíčka. A mými hosty ve studiu jsou Leo Pavlát, ředitel Židovského muzea v Praze. Dobrý den. Dobrý den. A orientalista a arabista Petr Pelikán, který působí mimo jiné jako člen představenstva československo íránské obchodní komory. Vítejte. Dobrý den. Pánové, jak hodnotíte ten tlak, který vyvíjejí Spojené státy na Irán, pane Pavláte, a zkuste se vejít do limitu jedné minuty? Já bych chtěl říct, že rozlišují Írán a Íránský režim. Ten režim je teokratický, čili já budu mluvit pouze o tom režimu. Je to, a otočil bych to, je to, myslím, do značné míry výsledek jednání Iránu v oblasti. Od roku 79, od té revoluce, teďka to bylo 40 let, tak tam se hovoří o tom, že cílem je ustavení nové islámské civilizace. Zazněly při tom výročí projevy, kdy se mluví o úspěšném šíření této doktriny. Irán je vojenský přítomen v Iráku, v Syrii, v Libanonu. V pásmu Gazy podporuje teroristické hnutí Hamas, v Jemenu podporuje Dobře, ale, a tak dále. Omlouvám se, že já tím vstupuji říct, řeči, no, ale já tím říct, ale no, se to o tom, postata. co se děje teď. Teď no se, se, se děje, toto, situace. Ano, a ta... Souhlasíte s tím, že Spojené státy vyvíjejí ten tlak právě teď? Já si myslím, že ten, ten tlak, jak vy říkáte, je v tomto ohledu trvalý, protože je zde obava, že Irán získá jaderné zbraně, že svým jednáním v oblasti... Uh, vyvolává neklid, je to navíc, a to je třeba říct, to je stát OSN, který veřejně vyhrožuje zničením, zničením jiného členského státu Izrael. Takže schvalujete ten postup. Co soudíte o postupu Washingtonu vůči Tehránu vy, pane Pelikáne? A také zkuste smrsknout tu odpověď do jedné minuty. Provedu. No, mně připadá kontraproduktivní, protože zdá se, že ten tlak má za, za cíl něco něco víc, než čeho lze dosáhnout. To znamená uh, úplné odstranění režimu iránského nebo možná uh, vojenskou porážku Iránu. Těžko říct, protože nebylo nikde deklarováno, co vlastně má být uh, účelem. Mimochodem, Donald Trump ale říká, že nechce změnit režim, jenom nechce, aby Irán měl jaderné zbraně. Uh, Jaderná zbraně má v té oblasti leckdo, a jaderná zbraň e, měla být, nebo to, že nebude získána jaderná zbraň, mělo být zajištěno tou smlouvou. Řekněme si tedy aktuálně, proč se vlastně napětí mezi Spojenými státy a Iránem v těch posledních týdnech a měsících tak vyostřilo, pane Pavláte? No, protože ty sankce začínají působit. Je tady třeba také dodat, že iránský teokratický režim se 7. května obrátil vůči evropským, nebo vůči signatářům té smlouvy. Já jdeme s tím, že do, pokud do 60 dnů vlastně nezmění svůj postoj, to znamená, pokud nepřestanou určitým um, způsobem, nebo pokud nepřestanou podporovat ty americké sankce, no takže vlastně oni můžou tedy dále jaksi postupovat směrem, který porušuje tu, tu smlouvu. Čili já bych řekl, že toto vyhrocení je ze značné míry dáno i postojem iránského teokratického režimu. Před minulý týden přestal Irán plně část závazku vyplývajících z té jaderné dohody a dal najevo, že je připraven zaútočit. Navíc byly poškozeny čtyři tankery amerických spojenců a norští vyšetřovatelé tvrdí, že za útoky můžou stát iránské revoluční gardy. Pak jsou tady dva raketové útoky na americkou ambasádu v Bagdádu. Nezdá se vám, že Teherán, ať už přímo nebo zprostředkovaně, chce američany vyprovokovat, pane Pelikáne? To spíš se mně nezdá, protože je to oblast, která je výsostně v iránském vlivu, když, když odmyslím Irán ve svých současných hranicích, tak k ty, ty oblasti, kde se tyhle ty incidenty dějou, jsou tradiční oblasti, kde jsou šítské a i perskojazyčné menšiny a nebylo definováno, co jsou vlastně ty americké zájmy. A to, co odstartovalo celé to zvyšování napětí, je právě odstoup, jednostranné odstoupení od mnohostrané dohody, Kdy jeden signatář téhle dohody náhle se rozhodl, že bude všechny ostatní nutit k něčemu, na čem se nedohodli? Nevyhrutil tu situaci opravdu Washington, když právě před rokem zhruba vypověděl jadernou dohodu, na jaře zavedl vůči Teheránu další sankce, teď uspořádal v, Ameri v Arabském moři cvičení úderných sil a prezident Trump pohrozil Iránu zničení, pane Pavláte? No. Já jsem rád, že jsme se dostali k té, k té dohodě. Ta dohoda byla špatná. Ta dohoda byla špatná proto, protože umožňovala iránskému režimu vyvíjet balistické rakety. Irán už má nyní rakety s dosahem z doletem 200 kilometrů. Ty balistické rakety nebyly zcela jistě pro konvenční nálože. Ta dohoda. Umožnila, umožně, nebo umožňovala vyvíjet novou generaci centrifug, centrifug na obohacování uranu. Neumožňovala neohlášené kontroly. Zcela vyloučila jakoukoliv kontrolu vojenských zařízení. Ta dohoda byla špatná. Že jsou dohody špatné, to víme. Měchovská dohoda byla špatná. Rusko-německá dohoda byla špatná. Ukrajina se zbavila, nebo po rozpadu Sovětského svazu, Ukrajina přistoupila na to, že se zbaví jaderných zbraní písemnými, s písemnými závazky evropských mocností a spojených států s tím, tedy, že bude zachována její územní celistvost. Tak a hranice. se daleko ano, od a kde jsme, kde, kde tyto závazky byly prostě za zachovány? Tady jde skutečně o to, že ta dohoda byla špatná. To je třeba říct. Myslíte si, že Donald Trump, pane Pelikáne, neměl důvody vypovědět jadernou dohodu s Iránem? Nebyla opravdu z hlediska západu špatně nastavená výhodnější pro Írán? Z určitého hlediska ano. A to z toho hlediska, že kontinuita iránské politiky je mnohem delší. Západ se pohybuje v horizontu jednoho, maximálně dvou volebních období. Irán myslí velmi dlouhodobě dopředu. Takže z tohoto hlediska nepochybně. Ta smlouva nebyla vyjednaná úplně dobře. Navíc tak, o... Takže, takže dáváte zapravdu Donaldu Trumpovi, že ji vypověděl, ne, ne, ne. přestože se t, potom to vedlo k současnému vyhrocení situace? Ne, to určitě nedávám, protože e, kontinuita smluvních závazků by měla být zachovávána. Jestliže e, stát uzavře nějakou smlouvu, měl být dodržovat, přestože se mu změní vedení. A zejména to, jakým způsobem Amerika odstoupila od té smlouvy a jakým způsobem začala vyvíjet tlak nejenom na. Írán, ale ne, i na ostatní smluvní strany, je hlavně kontraproduktivní. Nebyla ta dohoda přece jenom sice nedokonalým, ale v danou chvíli nejlepším možným řešením situace, kdy se Západ obával toho, aby Irán nezískal jadernou zbraň, pane Pavláte. Ale to byl pouze odklad. Vůbec podkladem k tomu, aby tak jednání a uzavření té dohody bylo, že Irán porušil závazky smlouvy o nešíření jaderných zbraní. Čili on už začínal jaksi pracovat na tom. Ta dohoda měla časový limit. To je zásadní časový limit, čili po roce 2025 Irán klidně mohl pokračovat prostě ve vývoji jaderné zbraně. A bylo by to v souladu s tou smlouvou. Vy jste sám řekl, že Irán uvažuje, nebo ten iránský režim v medikci uvažuje v delším horizontu. To je přesně ono. Počkat si do roku 2025, potom získat jadernou zbraň a mezi tím profitovat z finanční podpory demokratického světa. Pane Pelikáne, není opravdu pravda, že Irán jednak si řekl, že si počká a že začne potom po roce 2025 vyrábět jaderné zbraně, takže by to neřešilo tu situaci v západu. A navíc, že ho to pozastavení sankcí posílilo, že na základě toho měl volné ruce na vedení války v Jemenu, v Sýrii, na ovlivňování situace v Libanonu, v Iráku. Tak, ta smlouva se nezabývala e, ničím jiným než jadernou problematikou. – To možná byla ta chyba, ale... – Ale to je, to je prostě otázka toho, jak ta smlouva byla dojednána. No. A e, já, já jsem říkal, že, že si myslím, že byla dojednána tak, že pro západ z dlouhodobého hlediska nebyla... Nebyla výhodná. A přesto Což... si myslíte, že se měla dodržovat? Ano, samozřejmě, protože jakmile jednou porušíte smluvní závazky, tak dáváte najevo, že, že pro vás jakákoliv smlouva znamená pouze cár papíru a že vaším způsobem jednání je nátlak a absolutní vítězství. Kromě toho, já si nemyslím, že třeba Irán to všechno, z čeho ho viníte, dělá. Irán... Jenom tam. Já víste, Ne, vy jste, ne. Vy, jste, vy jste říkal, že to uvolnilo ruce Iránu pro, a teď třeba. Já jsem se ptal. Dobře, dobře, dobře. Takže myslím si, že, myslím si, že Irán zdaleka není schopen toho všeho, z čeho je obvinován, ale je pravdou, že on velmi cílevědomě a dlouhodobě vytváří skupiny, které jsou mu loajální na celém Blízkém východě, vychovává si tam kádry, které zásobuje jednak zbraněmi, jednak je podporuje materiálně a jednak ideologicky, což ale konec konců dělá, dělají i jiné země a zřejmě teda Irán to, to dělá chytřeji, účinněji. Co se týče jaderné zbraně, tak Irán několikrát deklaroval, že není jeho cílem jadernou zbraň získat a. I Mezinárodní agentura pro, pro atomovou energii nikdy nenašla žádné známky toho, že by Irán vyráběl jadernou zbraň. Pane Pavláte, je to tak skutečně, ještě to iránští představitelé teď znovu opakují, že nechtějí vyvíjet jadernou zbraň, ale dokonce i spojenci Washingtonu, dejme tomu Britové, Francouzi a další, říkali, že ta dohoda se dodržovala a že skutečně inspekce probíhaly a žádný důvod k tomu tu dohodu okamžitě vypovědět tady inspektoři nenašli. Promiňte, já jsem ty důvody zmínil. Ty inspekce se netýkají žádných vojenských zařízení. Irán, jak si, ano, je možno iránskému režimu věřit, tak jak tady slyším, současně ale musím konstatovat, že vůbec celá ta dohoda byla vyjednána proto, že Irán porušil už jeden svůj smluvní závazek o nešíření jaderných zbraní z té z roku 70, čili tu jadernou zbraň začal vyvíjet. Znovu musím zopakovat, vyvíjí balistické rakety. Ale to nebyla součást dohody samozřejmě. Ano, ale to je právě, chyb... v tom je právě chyba té dohody. Dočasnosti té, té dočasnosti jí, čili do roku 2025, protože potom bylo možno udělat cokoliv a současně tedy, že tam není možnost účinné kontroly. A, ale neměly by se dohody dodržovat. Já a to mám... znamená i, i v podstatě, jak tady řekl pan Pelikán, Washington tímhle způsobem, dejme tomu odstoup od dohody proti vůli svých spojenců, třeba Dalších signatářů, jak jsem Podívej. řekl, Velké Británie, Francie a další. No, dohody se mají dodržovat obecně, je zcela jistě. Já jsem tady dal příklad dohody, která se týkala Ukrajiny a jakým způsobem prostě Ukrajina poté, poté dopadla. Má obsazenou prostě část svého území, což Evropská unie odsuzuje. Samozřejmě mají být dobré dohody. Pokud je dohoda špatná, je lepší od ní pryč. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. Spojené státy zavedly počátkem května další sankce. Jak moc jsou ty původní, ale i ty nové sankce pro Teherán zničující, pane Pelikáne? Poměrně hodně poškozují iránské hospodářství, nejenom tím, že jsou namířeny. Přímo proti Iránu, ale zejména tím, že jsou namířeny proti každému, kdo s Iránem obchoduje. Takže každá firma, která má možnost uzavřít kontrakt v Iránu a udělá to, tak ale zároveň tím přichází o možnost obchodovat kdekoliv po světě, kde, kde ji nějakým způsobem mohou postihnout Spojené státy, což se týká třeba. Platebních podmínek, tedy převodu peněz, součástek, které jsou v jejich výrobcích používány a jsou americké a podobně. No, ale, ale není důvod zavést ty sankce podle vás, když, jak jsme o tom mluvili, Irán, když jak si mohl částečně prodávat ropu, částečně ty sankce nefungovaly, tak posílil svoje postavení v regionu vojensky? No a? A nemohl, nemůže posílit své postavení v regionu? No, co říká Leo Pavlát, no, ale... nemůže posílit Irán své postavení Mluvíme v regionu? O tom posílení, to je subverzivní posílení. To je podpora šítských milicí v v Libanonu, které hovoří o tom podstatě, že jsou schopny zničit Izrael. To je podpora Hutu v Jemenu, to je podpora... He, Skupin, které, ho, které chtějí svrhnout režim v Saudské Arábii. Není v, toto, v tuto dobu, není žádný jiný stát, který takto ve světě jaksi působí, který by, znova to musím říct, Otevřeně hrozí zničením členskému státu Izraeli. Jestli dovolíte, já budu jeden kratičký citát. To týden, týden starý, kdy nejvyšší představitel duchovní země Ali Chamený řekl před studenty, a bylo to publikováno na jeho webových stránkách, vy mladí lidé, cituji, vy mladí lidé, buďte ubezpečeni, že budete svědky zničení nepřátel humanity, tedy degenerované americké civilizace a Izraele. Tak, pane Pelikáne, není důvod se přece jenom obávat toho posilování posilování stavení Íránu v regionu už kvůli tomu, že chce zničit malého satana, tedy stát Izrael. A samozřejmě i třeba změnit režim v dalších zemích v této oblasti. No tak jako jestli, jestli si máme vybrat mezi, jak říká pan Pavlát, teokratickým íránským režimem a demokraciemi v Saudské Arábii, tak já si myslím, že, že, že to je docela zbláta bláta do a uh, skoro skoro bych řekl že, že se lépe nebo podle našich měřítek demokratičtěji žije v Iránu než v Saudské Arábii. Takhle bych to... Dobře, ale, ale zničení státu Izrael... Tím, že třeba posilujete hnutí Hezbala, které proti Izraeli otevřeně bojuje, tak to je podle vás pořádku? Hezbulách je, je parlamentní stranou, která bývá v, v, v Libanonu ve vládě nebo někdy je v opozici. Je to prostě... Je to jedna ze sil, které působí na Blízkém východě. Co se týče té mnohokrát deklarované podpory jemenských protivládních sil, tak vzhledem k tomu, jaká je geografická poloha Jemenu a jaká je blokáda námořní, tak opravdu. Ta podpora e, může být jen velmi minimální. Tam ka? se samozřejmě angažují i další síly, z druhé já strany Saudská Arábie a tak dále, ale pane já, Pavláte, já jste se poznánku, Ano, Hezbollah je součástí uh, politických sil v, v Libanonu. Řekněme si, že podle Evropské unie vojenské křídlo Hezbaláhu je teroristickou organizací. Teroristickou organizací nejen podle Evropské unie. Současně je zde podpora Hamasu v pásmu Gazy, který je jako takový uznán celosvětově jako teroristická organizace, včetně Egypta. Čili mluvme opravdu v pravých pojmech. Pane Pelikány, Chcete reagovat? Já si myslím, že to, že některé síly jsou, jsou deklarovány jako teroristické z jedné strany, je samozřejmě pravda. Vidíme to na těch deklaracích, že třeba Spojené státy prohlásily za teroristickou organizaci Iránské revoluční gary, což je vlastně součást iránských ozbrojených sil, která historicky vznikla během iránsko-iránské války, ale je to normální součást ozbrojených sil a oproti tomu. Iránci prohlásili za teroristickou organizaci americkou armádu. Je to je to o určitých deklaracích, které potom mohou mít pouze e, nějaký vliv na, na, na politiku, ale je... ve skutečnosti na, na Blízkém východě takových sil, jako je, e, jako je Hamas, jako je Hezbollah a jako jsou, jako jsou další síly, je mnoho a některé my podporujeme jako Západ a některé odsuzujeme, ale ni, žádná z nich není ani lepší, ani horší. Abych se vrátil zpět k těm sankcím, k čemu podle vás to pravděpodobné oslabení iránské ekonomiky sankcemi povede, pane Pavláte? Nemůže jenom posílit konzervativní síly, dostat, abych tak řekl, pod iránskou vlajku i odpůrce režimu s poukazem na to, že výnikem špatné hospodářské situace jsou Spojené státy. Ne, to si nemyslím, protože když už Spojené státy odstoupily od té smlouvy, tak přesně zaznívaly tyto otázky. Za ten rok se v žádném případě nepotvrdilo, že by ty tak, takzvaná tvrdá linie, ale to je spíš taková hra, myslím, v tom iránském režimu, kdo je jako ta tvrdá linie a kdo je ten, řekl bych, umírněnější, tak v žádném případě neposílili. Ty sankce byly ještě předtím, než ta dohoda byla podepsána, čili tady se navazuje na něco, co bylo předtím. Ty sankce, jak jsme slyšeli, mají významný dopad na iránskou ekonomiku, jsou z toho zbrzdit i podporu těch militantních, případně teroristických organizací v zahraničí, což už teďka se děje s tím, s tím Hezboláhem. A myslím si, že také mohou podpořit ta tíživá situace, jestliže stát je v tíživé ekonomické situaci a současně tedy vlastně vyhrožuje válkou téměř jiným zemím, no tak to může podpořit v Iránu síly, které s tím teokratickým režimem nesouhlasí. Tak a ty jsou, velice, ty jsou velice podstatné. Může to tímhle způsobem skončit, může to vést k tomu, že posílí, dejme tomu, ty síly, které chtějí, dejme tomu, nějak ke změny v režimu a dejme tomu možná i třeba k tomu, aby se iránský režim vzdal jaderných zbraní úplně a zastavil vývoj balistických raket, pane Pelikáne. Nemohu to vyloučit, ale nepřipadá mě to úplně reálné. Já teda nevím, odkud pan Pavlát bere, že, že, že to radikální křídlo spíše oslabuje. Já do Iránu jezdím a spíš bych řekl, že, že, neoslabuje. Kromě toho, teď nechme, kdo je, kdo je hodný, kdo je zlý. Já si myslím, že, že, že v téhle v tomto konfliktu není ani, ani nikdo hodný, ani nikdo zlý, spíš jsou všichni zlí. Ale eh, co se týče produktivnosti nebo kontraproduktivnosti této americké politiky, si myslím, eh, že ona právě nepovede k, ke svému cíli, spíše povede k opaku, protože eh, iránská národní mentalita je taková, že Iránci jsou. Eh, vlastenci nebo možná až tedy nacionalisté. A jakmile, jakmile dopadne první raketa nebo první bomba na iránské území, tak jsem si stoprocentně jist, že to radikální křídlo hmm. uh, Drtivě zvítězí a sankce, nesankce, celou zemi a všechen lid sjednotí právě pod tohletou egidou. Když ty sankce nepovedou k tomu cíli, o kterém jste mluvil, pane Pavláte, tak myslíte si, že je na místě, aby začal nějaký vojenský konflikt, jak v podstatě některé náznaky ukazují, ne, k tomu podle mého názoru k vojenskému konfliktu nedojde, nepřejí si ho ani Spojené státy, ani iránský režim. Obě dvě strany to naznačují naopak se zde hovoří, jsou zde mediátoři, Japonsko, Irák, možných rozhovorů. Samozřejmě Irán to teďka odmítá, tak jako to odmítala Severní Korea, nakonec k těm, k těm, rozhovorům došlo. Prezident Rouhani naznačil, že by bylo možné eventuálně dělat referendum o iránském jaderném programu. Já si myslím, že ty sankce jsou účinné a že, že povedou k zmírnění prostě toho iránského agresivního postoje v oblasti. Neočekávám v žádném případě, že by došlo k válce, že by padaly rakety na Irán. Jinak s tím souhlasím, ano, kdyby k tomu došlo, tak celé jistě se iránská populace sjednotí. Vy si myslíte, pane Pelikáne, že ta válka v podstatě nehrozí, že si žádná ze stran nepřeje? To já nevím, takhle daleko já se, se netroufám dívat. E, ta válka ve skutečnosti probíhá, jsou to zástupné války všude v regionu. E, je to Irák, je to Sýrie, je to Libanon, je to i Afghánistán, e, kdy američané s Iránci spolu někdy spolupracují a někdy, e, někdy proti sobě posílejí právě ty své spojence. E, ale ale, ale střet... může může k němu dojít třeba nějakým omylem, nebo může k němu právě dojít proto, že, že, že když už to radikální křídlo v Iránu bude vidět, že by se neudrželo, tak překročí určitou hranici. A jakákoliv eskalace napětí k tomuhle tomu vést může a nemyslím si, že by pomohla změnit iránský režim. Může se situace opravdu vymknout z rukou třeba, že by nastal nějaký náhodný incident, výpad Nějaké milice proti americkým cílům a prezident Trump by musel reagovat, pane Pavláte ty akce, které už e, iránský režim učinil, ať se to týká tankerů Saudské Arábie nebo i to raketové ostřelování to, toho kompoundu, kde je e, americká ambasáda sičí o tom, že si velice dobře uvědomují, že nemůže dojít, nebo že nemá dojít opravdu k, jako k otevřenému konfliktu. To nebylo, to byl, nebylo náhodné. Já to, to si nemyslím, ale evidentní je, že Irán bude stupňovat prostřednictvím svých jím ovládaných ozbrojených skupin v oblasti, že bude stupňovat napětí. Nedá se vyloučit, že místem, kde vlastně může prostě dojít k zapálení teda nějakého ohně, je souborou akce Hezbaláhu z Libanonu vůči Izraeli. Pane Perikáne, jenom krátká reakce na závěr. Myslíte si, že to bude tak, jak říká pan Pavlán? To nevím, už je to málo času, jenom bych řekl, že, že teda rozhodně to primární ten primární tlak na eskalaci nevyšel od Iránu. Irán to neměl zapotřebí a ten primární tlak vychází ze Spojených států. A kdybychom dál pokračovali v tomto pořadu, tak možná, že bychom se nevyhnuli sankcím, protože jsme vyčerpali dnešní časovou dotaci pro a proti. Za účast v debatě děkuji Petru Pelikánovi a Leu Pavlátovi. Díky a naschledanou. Děkuji a nashledanou. Také děkuji a naschledanou.